Slíte po jadrajím u dalšího pokračovací LP série na hru The Last Stand University. A konečně jsem splnil ten úkol s tím tady s tím Magorem, s tím, nevím jak se přesně jmenuje. Prostě zašel jsem si na staré místa, vyzvedl tam nějaký úkol, zbraně a donesl mu prostě něco, co jsem měl, a v tom případě je můj parťák. Doufám, že neumře. Docela rychle a mají betany v parku. To bude někde tady, co je tady vlastně? Aha, tady jsem byl? Asi ano. Ne, váza, ničemu, výborně. Zpět bedničky. Asi jsem tady byl, nejsem si jistý vůbec, ale jdeme odsud pryč. Tak, tohle přeskoč. Šup, pojď. Hospital, nevím, hospital jsem si jistý moc, ale ona tam je, myslím, že jo. Aspoň tak říkali tam je. Park, no není tam, ok. Tak v parku bude. Nech si to, asi, ty vole, on je asi dobrý střelec. Já mu věřím. A budu si asi tak pokračovat nadále, jo. Doufám, že fakt nechcípne, protože je dobrý. Asi si ho budu šetřit a uvidíme. Tady se nakupuje munici. Kolik mám věsty, vlastně, tak to je paráda. Tak jednu, tak dvě si koupím a do tohohle ještě jeden tak a medkit. Aspoň jeden medkit teď mám a jdeme dál. Tak, horda, tak pojď, teď si máme oba dva pistole, krej to, a kreju tuhle, ty krej tam tu. Tam asi trochu pomůžu. Drž pozici. Tak jde celé, můžu. Jde mi trochu naproti, že? Proč ne? Taky přebíjí. Jak říct má, tak jdeme semka do New Townu. Jasně, tohle první. Doufám, že to ono teda. Hele, Uzi, tu nechci. Už mám jednu. Pojď, ty vole, nejde? Jde, dobře, jde se zase klasi nějak, no. Jo, tady jsou ti šílenci. Mně se nějak nepomohl, to vypadá, dobře. Tak tady nic, dobře. A tady? Já právě jak jsem byl a kde jsem ještě nebyl, no to je problém, tady to. Tak něco tady, dáreček. Oh, cigarety. Jsem nekuřák, takže nechci. Jo, tady jsou pak ještě ti dva. Spánek nepotřebujeme, ale jsme hladoví. Takže nic, ne. Cage, ne, nenajdu cage, sorry kluci. Tak, tady si ztracím vizičný čas, tak. To je fakt supravy, tady něco ještě. Envelope, co to je, nevím. Nevím a neberu to. Tak jdem odsud, no asi. Tady je co, private parking? Garáže, super. Můj prosím střílet, děkuji. Pěkně, double kill, ty vole, jsi dobrý. To je skill úplně. Mačeta, ne. Tak, další dveře, výborně. Střílej, když on nestřílí, ty vole. Je to na tobě. Super. Mě to nebaví včít tyhle dopisy, neříkali jste si o ní, že byste to chtěli čít nebo nechtěli, podostavit taky nikdo neříkal, takže já to na to sedu. Tady jsem byl. OK, takže. Nevím kam vůbec jdeme ani, sakra. Já jsem chtěl jít do toho, nebo do toho hercu tam, no, ale bohužel nevím jak se tam dostat. Na netu si nenašel, no, to je taky docela sedé. Tak zechni, prosím, mají tlouštíku, děkuji. Teď jsem byl v burgeru, asi jo, takže jdeme pryč. Rozsekej to, ale no, já to sekám sám. Oni nastřílí ten kámoš, to je fakt burek prase, tady jsem byl. Tak tady co bude? Asi jo. Tak jdem, no. No jasně.
Nechcípni, vole. Tyjo, ty masa nechcípni asi, sakra. No, tak tu hej, ty vole, no tak to je prdeli. Střílej, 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 střílej! Ono mlží, aha, ono mlží, počkej. Nekřiť, já ti slyším. Tyjo, to zbraň, to je fakt, to je. Chtěj nám pomoct, počkej. Je to tak věčkem, jo. Super, Henku, žiješ. Dám ti jinou zbraň, ale, počkej. Co to máme nejvíc? Tohle ti dám? Já ti dám, jo. Já ti věřím, na ti tohle. No, vem si tohle. Super, já si nechám tohle. Tak jdem. Teď půjdeme po nástupišti, co vezmem. Ten půjdeme vlakem, půjdeme turma, uvidíme. A turma se vlastně ani nedá jít. Aha, tady byl klíč, no ty vole. Open the gun cage? No, sakra. To jsem splnil nějaký úkol, ani nevím který, tak to je fakt super. Počkej, nebyl tady ten cage, tohle on? Co když se teď vrátím? Já to střihnu. Takže já jsem to zpět. Ten úkol jsem splnil dobře, ale mám otevřený nějaký gun cage, takže bude někdo co je, já jsme zase tady u herců. Bohužel, nevím, jak jsme tady dovnitř, to je výborný. Že jo, kluci, tak to mě se nikdy nepomůže. Zabíry nemůžu, to je neskutečný efekt. Open, to nechci, očkej. Úkol zní takhle. Ven klíč na tohle něco prostě. Je to na hercu, já nevím, kde to najít přesně, to je v prdeli. Tady to někde být, nevím vůbec. Budem hledat a uvidím, co se poštěstí a co ne. Prostě já nevím, no. To je safe. Tady je zasplný zombíků, neskutečně. Tak. Žádné jídlo, paráda. Horda, super, super, jsem to těm to posral. Braň, braň, ale do nich. Ty střílíš asi kam. No a střílej ale, vejkrem to dozadu kam. No a špek, to je Obelix, a tohle je kdo? Gandalf? Snad ne. Snad ne, šlo přebíj, dokud je čas. Dáme si heala, jednoho, super. Tady jsem byl určitě, jasně. Já tady jsem pošuk, jo. A. Jsi se mnou neseš. Jaký jsi vole něco. Nějaké doky prý, nebo tady slyším. Taky, úplně nadem. Potřebuji spát, no ty vole, to je jedno. Co baterka? Výborně. Aha, ne, tak tady. Potřebuji tak trochu pomoc, kámo. Super, děkuji. Tady něco? Čokl? Dva čoklové. Ty vole, on nezabije to čokl prostě. Double kill asi dobrý, lepší než on. Cyklo na 10 ran, nebo na kolik až ty vole. A něco nahoře. A to jsme tady, a sakr. Tak počkej, pojďme dolů zatím, já se podívám, co je tady ještě. To se ti dal ještě jít jednou stranou. Pak si ještě změní zbraň. Tady se dalo jít ještě někudy, myslím, že jo. Ne, nedal, aha. No dobře, tedy co se dá dělat? Ne, ne, nedal. Tak jo, tak zníme si zbraň, dáme si... Co tady mám? Jo, tu UMP potřebuji, ale to, tohle. To je to tlumené.
Co AKčka, jak má tam za AKčka, teď mi se něco hodilo. 41, tak to se dá. Já si ho dám to AKčko, vidíme. Tak, jdem. Pojď. Nabít to a přebít to a jdeme. Jdeme zabít ty skurvy syny. To AKčko, to je zbraň. No normální zombíky je to asi k ničemu, ale na ostatní je to asi v pohodě. Protože nikoho nemůžu zabít, to není možné. A tady si prospívám, můžu spát? Ne. Co knížando? Super. Aspoň něco. Medkity, beru vše. Nic, krabice nic neschovává, ne? Dobré. Tak jdem. Je nic? Jo, tady náboje, výborně, super, super. Tak jdem. Tady to je sebou přicházet, že teďka, nebo ne? Jasný. Pojďte, chlapci. Všechno? Dobrá, tady. Basta, co, jo, co udělal? Aha, oni to asi zapálili všechny ty lidi. No prostě byla asi infekce, jako ve filmech to bývá ve hrách, prostě infikovaní chtěli vyléčit, ale pak je zabili. To je častá odpověď. No co se dá dělat, my pokročíme dále. Jdeme dovnitř, tady se budou asi ti pacienti už, že poblíž někde, dobře. Jo, tady je nějaká žena, která je teď držena ve vězení. Hercký, okej. Okay. Najdeme nejprve klíč. Tady bude klíč? Klíčando? Ne, nechci nic, já chci jít dovnitř, uhni. Sem. A tam se asi nedá, dobře, dobře. Tam se taky nedá? Sakra, tak co to je, jestli to buglo ta hra? Sranné. Tady se nedá jít, tady se dá jít, tady se nedá jít a tady už je konec. Tak najdeme asi ten klíč někde, poblíž. Jdeme na mrtvol, zasnu? Ne. Radši to, budu mít zasvícený, ať můžu pak lépe žít, takže mám jiný klíč. Dobře. Když půjdeme se sednou na klíč, jestli tady někde není. Co to je náboj zase, nějak se tady objevili, to je výborný fakt. Tu má, aha, jsem těžký. Už jsem se lekl, že se nemůžu dělat, protože jsem to. Nemůžu spát. Tak to stačí a jdeme. Tak. No. Tady, tady něco je, hele, to je krabice, co je možný? Ne, nejde. OK, krabice tam nejde prý rozbalit, jak se říká, dobře tedy. MR, co to je? Vládní jídlo, no výborně. Zase nemůžu spát, tak to je neskutečné, fakt jo. Knížka a tohle k ničemu. Lockpick asi samozřejmě tím healnu. Nebo nebudeme spát, sakra, je to k ničemu, dobře. Doplníme hávka, aspoň něco a jdeme lockpickovat. Že to půjde, předtím to by nešlo. Super. Se spolu zlok. Aha, sakra, tak nic ne. No kde máte ten klíč, sakra? Hercel. Bude to u nich někde, ty vlád nevím totiž, počkej. Co nám říká klíč, nebo... Jo, to, tohle ne, ne. Já si podívám zpátky asi. Pokud pak mohu jít zraz, je horda. Já se bez nábu, že jo, to je jasný. No.
4 náboje, tak to je super. Tak AKčko s ním jenom 5 sekírků a se mi rozloučím zatím v tomhle díle. Bude se příště, jsem ty bránit, co mám dělat přesně a zatím čau a mějte se.